Co se událo za poslední dny u nás v Kobeřicích? Podívejte se s námi na Kobeřické minuty. Během minulého týdne proběhlo v naší obci obnovení označení přechodů pro chodce na místních komunikacích. Jednalo se o přechody u školy a o přechod směrem ke hřbitovu. V neděli 28. června se před obecním domem uskutečnil koncert dechové hudby společně s vystoupením mažoretek. V neděli 28. června se konala v Dolním Benešově akce s názvem Hudební jaro na Hlučínsku. Tato mezinárodní přehlídka mládežnických dechových orchestrů a mažoretek se uskutečnila v areálu Zámeckého parku v Dolním Benešově. V rámci této velkolepé akce vystoupil dechový orchestr společně s mažoretkami z Nové Dubnice ze Slovenska také v Kobeřicích. V neděli v 11 hodin po mši svaté si mohli občané Kobeřic poslechnout tento dechový orchestr před budovou obecního domu v Kobeřicích. Jedná se o amatérské hudebně taneční těleso, které působí jako občanské sdružení. Účinkují na různých kulturních akcích a koncertech. Zúčastňují se nejrůznějších mezinárodních festivalů. V současnosti jsou členové souboru žáci základních, středních a vysokých škol a pracující členové, kteří v tomto souboru vyrostli. Dechový orchestr má v repertoáru širokou škálu hudebních žánrů, od pochodových skladeb lidové hudby až po současné moderní latinskoamerické rytmy. Thank you.
Kobeřickou ligu letos poprvé po 12 letech ovládl tým KFC Slavoj, a to již 2 kola před koncem ligy. Slavoj zatím letos ještě neprohrál a o svém titulu rozhodl v zápase proti Partii výhrou 4-0. O druhé a třetí místo se poperou týmy FC Banhof, FC Ulic Boys a Partia. Nyní se pojďme podívat, jak proběhly vítězné oslavy. To pamatné dopoledne, jíž jsme lidi vydali, dali jsme jí všechny píky, úhle bylo slavný. To pamatné dopoledne, jíž jsme lidi vydali, dali jsme jí všechny píky, úhle bylo slavný. Zlatou svatbu oslavili 4. července naši spoluobčané Jan a Anna Kubní z ulice Louky. Svůj manželský slib si obnovili za účasti svých nejbližších v oddací místnosti obecního úřadu. Čtvrtého července oslavili svou zlatou svatbu také manželé Jana a Leonard Hanzlíkovi z ulice Javorová. Manželům přišli pogratulovat zástupci obce. Do dalších společných let přejeme manželům spoustu lásky a zdraví. Na závěr těchto kobeřických minut vám děkuji za pozornost a těším se opět na shledanou příště.